vám pustím tohle video, tak bych vám chtěl oznámit, že jsem na Facebookový fanpage udělal soutěž o to, kdo mi udělá nejlepší grafiku, protože jsem si řekl, že po nějaký době by to chtělo změnu. Vyhrál to Rino, dámy a pánové, protože jeho skilly, protože jsou úplně úžasný. Takže tady máte grafiku, kterou mi udělal Rino, já mu za ní strašně moc děkuju, jeho kanál máte v popisku. Ale jakož jsem si říkal, že byste si řekli, sakra ty vole, teď je to youtuber, se domluvili spolu, že to takhle vyhraje. Tak potom na druhém místě se teda umístil Rick, tomu udělám reklamu taky na kanál Točí Royalko, tak si koukněte na ně do popisku. On udělal takovouhle parádní grafik, to je všechno ode mě, omlouvám se, že jsem takhle zdržel na začátku, vy si užijte video. Když se podaří, co se dařit má, když rozpete růže spoupěte. Když se podaří, co se dařit má, tak je přece krásně na světě. Sezona skončila. A s ní i můj Challenger 2. Zdravím všechny, moje jméno Yogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další Royalko, další novou sezónu a další draft Česku. Tu jsem tady otvíral na streamu, proto vám tady teďka rychle přehraju, jak to dopadlo. V dnešním videu jste vůbec na ně, ale to nevadí, máme tady něco mnohem lepšího. Dámy a pánové, dneska tady máme otevíračku Silver Chestky. Takže všichni do komentáře, hashtag Silver Chest a jedeme na to. Heal, Goldy a 12 netopírů. Tak to bylo všechno a já se s váma teda zase loučím, takže se mějte krásně a těším se na vás zase u dalšího videa. Ne, takhle rychlý to nebude, zklamu vás. Dámy a pánové, psal jsem tady do klanu, prosil jsem klan o pomoc, ať mi napíšou, co bych asi tak mohl natočit, tak mi nějak tak tady poradili, shodli se na tom, že by byl dobrý push do Challenger 2, ve který jsem vlastně běžně byl i v minulý sezóně, v minulých sezónách jakž tak. Takže 4065 pohárků, nebudu to dál okecávat, hraju s tady tím Bandit deckem, který jsem si v poslední době hrozně moc oblíbil, jdem to zkusit, jestli jednou prohraju, tak měníme deck a půjde to na tenhle ten backup battlerem deck, protože s ním se mi hrálo taky skvěle a je tam taky Banditka. Takže prvně to zkusíme s tady tím, nebo to můžeme případně i prostřídat, takže... Já jsem to za... Dámy a pánové, fail hned ze začátku, já jsem to zapomněl přepnout. A šípnul, on to šípnul, yes, on šípnul nic, takže jedeme takhle. Beti se postarali o minipeku, jinak žádný větší úspěch tady asi z toho čekat nebudu. Mimochodem, pod minulým videem, v minulém vlastně Royalku jsem to víc prostřihával, timelapsy byly teda jenom v cocku, ale dneska budu v tomhle tom Clash Royale videu timelapsy taky. Timelapsy se vám líbily v cocku, rychlejší prostřihy se vám v Royalku taky líbily, což mě hrozně těší. Hlavně to video je pak rychlejší, takový energičtější a jsem hrozně rád, že vás to potom víc baví, co jsem tak koukal, tak jste u toho videa i díl vydrželi, takže se budu snažit to prostřihávat víc i tentokrát, tak mi pak můžete napsat, jak se vám to prostřihávání líbí. Prčic ale už. Dobrý, Bendeta na towerce, tu minipeku, nevím proč dal tak dozadu, nebudu se o to nějak starat. Doufám, že pokud to nějak nešípne šikovně. Okej. To bylo offous. Ten jeden hit jsem si tam dovolit nesměl. A tady mu to nějak tak pojzneme i s toutou, i s tím kolektorem. A jo, tohle to vypadá docela úspěšně. Takže Barbara na towerce dal si tam jeden hit. Elixír kolektor, no tak ten dal to docela šikovně na tu druhou stranu, ale to by nás nějak nemělo ohrozit. Okej, tak jo, jede si baby draka. Za chvíli se blížíme do, už se blížíme do overtimeu, dámy a pánové. 0-2-0-1, jsme v overtimeu. Aaaa, oba jsme odhalili takhle v overtimeu naše nejsilnější karty. U mě je to teda peka, u mě je to teda golem. A ještě má minipeku vzadu. To už není zas taková sláva, ještě mu to tady poiznu. Baby drak, Dobrý, to jsem zastavil docela v pořádku, furt si prohrabuju sluchátka, zjistil jsem, že už to asi taková moje uchylka, to je jedno. Battlerem, archerky, Beti, on mi to šípne, že jo, a vezme tady i ty peky v obě. Ne, ok, on se rozhodl trošku jinak. Tyjo, tak tohle z toho ještě můžu stihnout, dámy a panové, yes, stihl jsem to, takže free crown pro mě. A 28 pohárků plus, takže získal jsem Golden Chestku, tu vlastně ani nebudu otvírat, protože otvírám Silver Chestku. A jo,
4093 pohárku. Už nám zbývá jenom asi 6 výher. Yes, a ta mušketa mohla jít taky. Taky dojedu. Dobrý, už je tam, je to dobrý. Nepokládej před tu Giant. Icewiz, dámy a pánové, po buffu, neboli vylepšení, prostě po balancu úplně zvedli statistiky Icewizarda a Icewizard se teďka hraje úplně všude. Je úplně hrozně nebezpečný. Nikdo ho nikdy prostě nehrál. Hrál se jedině, když byly ještě ve hře dvě jediný legendy, a to byl Icewizard a princeska. No a najednou už je skoro ve všech decích i Icewizard, po tom, co ho buffli. Takže jo, to není úplně dobrá informace. Netopíři se taky hrajou všude, jak vidíte, taky mám i já v deku. Ještě jsem si říkal, ne, proč bych to zepoval, teď Icewizard to přežije. Electrovizard teda. Použil tornádo. Zkusím Battlerem, ale víc tam naběhnu, takhle ještě dám takhle o políčko blíž, ať není úplně na středu. Hej, ale nepojznuj to, ne to, on to furt tady to pohání těma pumpama, to nechci. Pěkná damage od Barbaru, skvělá, ještě mu zabiju ty miniony, prosím, že jo? Má za chvíli po obou kolektorech, ale samozřejmě ta elixírová výhoda je tam kurňa znát a teďka to taky pocítím všechno. Tak, teďka jsem přesně čekal, co vytáhne na nás. Jo, je to. Je to Royal Giant, to mě nepotěšilo. Tak, peku na Icewizarda, ale sakra, ty Wizardi už dost. Royal Giant pochopitelně na 13, proč by to bylo taky na nějakém nižším levelu, že? Tak a dorovnal, ok, super. Super, to je tak bombový, že dorovnal, ještě tam hoď toho Royal Gianta. To bude úplně nejlepší, hele kámo. Přesně tak, jo, a ještě, jo. Super úplně, oh. Končím. Dámy a pánové, proti Royal Giantům level 13 nehodlám hrát. Ale vůbec. Ještě tornádo, ještě mu jediná karta, která mu chyběla v tom deku, byl Exeek, dámy a pánové. Proti tomuhle nechci vůbec hrát. 4063 pohárku. Jdem dál. To dáme. Hezky prohrábnout nos před každou hrou, to vám dodá štěstí a energii. Pokud vám tam něco zbylo z rána, chci říct. Ne, vůbec nic jsem neřekl. Tak, těch malých sviní, ale co tam nakopal, ale yes, Battlerem doběhnul na towerku, je to dobrý. Pozem by se mohl postarat i o archerky. Yes. No, to víš, že ještě myslí ten zel... Víte co, sedu na Challenger, ty vole, já jdu do Grand Challenge. Six and a half hours later. Day two. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Jdeme do Grand Challenge. Už nebudu hrát s těma dle prostě blbečkama, jo? Moje deky jsou skvělý, moje skilly jsou ještě lepší. Ale prostě, jo. Tady hraju proti blbečkům naprostým. Takže jdeme si do Grand Challenge. Tam to bude stakrát lepší, dámy a pánové. Jdem si zlepšit náladu, tak jo. Yes, Battlerem na towerce Exeek, no tak. Towerka dole, kamaráde, to už nezachráníš. Ani ten kolektor už ti nic nezachrání. Yes. Tak důležitý je, že jsem si v Grand Challenge zlepšil chuť, jak jsem říkal. To je úplně super. Uvidíme, jak dlouho vydržím v Grand Challenge. Dámy a pánové, mě už normálně napadá titulek tohohle z toho videa. Ogi všechno totálně failí, nebo nějaký takovýhle blbost. Hej, já už, co mám dělat? Co mám dělat? Ups, já si ho mutnu, ty vole, už to mám dost. Měním deck po téhle hře, mě to nebaví. To fakt nebaví, ty vole. A jsem sprostej, a já nechci být sprostej. Já ve svých videích běžně sprostej nejsem, možná jsem, ale tak. Nechci být ve svých videích sprostej. A dost, já už ani nemůžu mluvit z toho. Tohle video má jasnou budoucnost. Žádnou. To jsem přesně chtěl. Battlerem, no super, ten zbožňuju, kámo. Úplně hrozně moc, ale. To ani nevíš, jak moc zbožňuju Battlerem, prostě, to je úplně super karta.
všichni hrajte battlerem a dávejte si friendly battle s Ogim, to on úplně, jaj, to on úplně potřebuje, hoši. Nice, 3 muškety, nice. Bomba. Fakt. To je super. Já jsem vlastně dlouho přemýšlel, co bych vám tak mohl natočit za video dneska, co by tak dneska mohlo vyjít. Teď to znělo úplně jako kdyby moje videa vycházely každý den, není tomu tak, dámy a pánové. On je overtime. Jaj, super. To bude zase Instagram fotek, ty vole, z tohohle. Ty fanpage si to zase rozeberou, tyhle ty screenshoty. Dobrý, říkal jsem, že měníme deck. Já mám decků spoustu, já jsem profesionální hráč, vezmeme si Giant Skeleton Nightwitch a moje energie je na tom ještě líp. Tohle je poslední battle a dámy a pánové, jestli prohraju. Už teď moc dobře vím, jak tohle video pojmenuju, jak jsem říkal. Začněme třeba Electrovizardem. Nice. Predikt dobrý, ale nevyšel ti, kamaráde. Teďka ho pošlu do kytek, dámy a pánové, čekujte tenhle graveyard. Sorry, to ani neumím vyslovit, jo. Vyoslit. Ha, to koukáš, co ty svině, teď jsem mu to nandal za všechny moje předešlí protivníky. To kouká. To je úplně bomba. Oh yes. Nate, pane. Tady máte, jdeme si pro 3 prostě. Jo. Jo. Oh, tower down, tak tenhle týpek by se měl mít na pozoru, dámy a pánové, protože jeho soupeř je Ogi. Hej, ten komentář úplně ztrácí smysl, jestli vidíte tohle video, tak buďte sakra rádi, že ho vidíte, protože... Buďte fakt rádi, že ho vidíte, jo? Protože je tady fakt malá pravděpodobnost, že vyjde. Že ho uvidí světlo světa. Bomba. I need tornado. Right fucking now. To vyhraju, to je úplně v cajku. Týpek vůbec neví co má dělat prostě. To je bomba. Bomba hrá prostě tohle. O, bože, to je skvělý. Já už to pouštím, víte co, já mu to můžu vlastně celý tady klidně nechat. Ať si to třeba vyhraje. Mně je to už jedno všechno. Já jsem úplně na dně, dámy a páni. Jo, tak teď si skončil, kamaráde, tak ty vůbec nevíš. Tak ty vůbec nevíš. 20 vteřin do konce. Tak ty vůbec nevíš. Nevíš, co chceš, kamaráde. Tak, sundávám svá sluchátka. A s radostí vám oznamuji, že jste vydrželi až do konce dnešního videa. Protože v tomhle videu nehodlám pokračovat. Opakuji. Jestli ho vidíte, tak jste velicí šťastlivci a zřejmě jsem totálně bez nápadů a nevím, co natáčet, protože jinak bych tohle video dobrovolně na YouTube nikdy nedal. Děkuji za vaši pozornost, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!